Šest důvodů pro síťový marketing. Tak to je moje dnešní téma. A ono navazuje na to mé minulé téma, ten můj minulý článek a video, ve kterém jsem vám dal pět tipů, v jakých oblastech dneska člověk může začít podnikat. A jednou z těch oblastí byl síťový marketing. A síťový marketing je to, čemu já se věnuji už 23 let. Mé jméno je Ladislav Turoň a jsem nadšeným vlastníkem, koučem a lektorem online podnikání a zdravého životního stylu. Takže to dnešní téma bude 6 důvodů, proč síťový marketing. A já jsem si tady po mých zkušenostech, protože 23 let podnikám v oblasti síťového marketingu, tak jsem si tady vlastně napsal těch 6 bodů, proč si myslím z té mé zkušenosti, je síťový marketing velmi vhodný jako další příjem, jako příjem při zaměstnání, zajímavý příjem, pro někoho natolik zajímavý, že se stane jeho vlastním nebo hlavním zdrojem příjmu. A proč v dnešní době je tohle se spojením vlastně s tím online světem obrovská možnost, jak využít maximálně svůj čas a mít další zdroj příjmu navíc. Tak, mám to tady sepsáno, mám tady 6 důvodů, proč síťový marketing. První věc, kterou tady mám, je ta jednoduchost, ten jednoduchý princip, protože mně se líbí na síťovém marketingu to, že vlastně pokud jde o ten náš síťový marketing, že člověk je zaplacený jednoduše z toho, že změnil tok výdajů vlastní domácnosti. Protože v tom našem obchodě máme stovky a vlastně s partnerskými obchody tisíce různých produktů a služeb, tak místo toho, aby jsme chodili někam do supermarketu, tak utrácíme za běžné věci sami u sebe pro sebe a z toho máme za A úsporu domácnosti, za B máme možnost někomu doporučit ten produkt a mít rabat a zase, pokud někomu umožníme, aby si stejným způsobem nakupoval přes svoji vlastní registraci, tak máme další příjem. Takže mně se líbí ta jednoduchost, nekomplikovanost toho odměňování a toho, že peníze jsou z obratu, který stejně děláme někde jinde. Tak to je za prvé, to je první bod. Druhý bod, proč síťový marketing a ten, který my vlastně využíváme, tak to je možnost volby. A to je to, že vlastně člověk, když si zajistí registraci, tak má možnost tady za A v klidu nakupovat pro sebe bez žádného limitu. To znamená, nakupuji, kolik potřebuji do domácnosti, nekupuji nic navíc. A dojde mi prášek na praní, koupím prášek. Nemám zubní pastu, koupím zubní pastu. Tedy potřebuju svítit, tak svítím tehdy, když potřebuju svítit, nebo telefonuju tehdy, když zrovna potřebuji. Čili neděláme nic navíc, nemáme zbytečné výdaje a ty naše výdaje jsou naší investici a tedy můžu zůstat u téhle varianty. Druhá možnost té možnosti volby je, že se můžu kromě toho, že si užívám ty produkty, tak se vzdělávat, protože součástí toho síťového marketingu je určitý vzdělávací systém. A je hodně lidí, kteří řeknou, ne, mě stačí nakupovat a pak jsou lidi, kteří řeknou, hele, ano, já chci, pokud je tady možnost se vzdělávat v různých oblastech, podnikatelských informací, v oblastech zdraví, v oblastech produktů, které tady jsou. Čili má možnost ten člověk osobnostně někam se posouvat. A třetí možnost z té možnosti volby je, že budu tedy brát ten můj obchod jako podnikání a můžu opravdu cíleně už podle určité strategie, kterou si nastavím, budovat ten obchod tak, aby mi přinášel opravdu už potom zajímavý zisk. Třetí věc, který dává síťový marketing, jsou vztahy a lidi. Prostě člověk se dostane do určité komunity lidí, kde jsme na stejné nebo podobné frekvenci. Člověk se může naučit plno nových věcí, získat plno nových kontaktů, přátelství
a posouvá to znovu někam dál, takže toto beru za velký přínos, že nejseš samostatná jednotka, ale máš tady možnost využít toho týmu. A čtvrtá věc je špičkové produkty, služby a návaznosti na to i ty odměny. To znamená, možná bych to měl dát na první, jako první bod, špičkové produkty, protože síťový marketing úspěšný je založený na tom, že jsou úžasné produkty. Já můžu říct, že ty produkty, které společnost Amway nám poskytuje už 23 let, ale už bezmála bude 60 let, funguje tahle společnost, tak jsou špičkové kvality, ze zárukou spokojenosti. Člověk není spokojený, do 3 měsíců může produkt vrátit, dostává peníze zpátky, takže tohle je úžasná věc, jejich užitná hodnota je velmi vysoká a řeší problémy lidí, to znamená v oblasti zdraví, doplňky výživy, nebo program na úpravu hmotnosti, nebo řeší problémy lidí v domácnosti, potřebují vyřešit problémy, takže v oblasti krásy, zdraví. To všechno, ty produkty, které tady jsou, tak vlastně lidem pomáhají v tom, aby se cítili lépe a vyřešili ty věci, které potřebují. Takže produkty se zárukou, s kvalitou a s vysokou užitnou hodnotou. A tou pátou věcí je životní styl. Životní styl, který člověk díky tomu podnikání, respektive díky síťovému marketingu jako takovému, může získat. Jak jsme se už bavili, může. Záleží na něm, ale pokud na tom pracuje, tak se může dopracovat opravdu k tomu, že může mít čas zároveň peníze, může ho to bavit, předávat svoje zkušenosti dalším lidem a to je úžasná věc potom, úžasná záležitost, kterou my si už užíváme více jak 20 let. No a tím šestým bodem, na který jsem možná trošku zapomněl, je bez jakéhokoliv rizika. Prostě opravdu vy můžete mít svůj vlastní zaměstnání nebo jiné podnikání a tady si vlastně s nulovou investicí, protože registrace nyní je zdarma, tak si můžete otevřít svůj další zdroj příjmu, aniž byste měli jakékoliv riziko s tím spojené. Produkty, pokud by člověku nevyhovovaly, může do 3 měsíců vrátit, dostává peníze zpátky, čili to, že vlastně je to nerizikové, je tady možnost akorát získat. Takže to je další výhoda síťového marketingu proti klasickému podnikání, kde to jsou velké investice, riziko s tím spojené a tak dále. Takže to je těch 6 důvodů, proč síťový marketing a z mých zkušeností, proč Amway podnikání. Takže pokud hledáte možnost, jak mít další zdroj příjmu k tomu, co máte dneska, tak to využijte. Získejte dneska možnost mít zdarma registraci a otevřít si svůj vlastní obchod s 1000 produkty a službami, produkty, které řeší vaše problémy. Můžete začít nakupovat za velkou obchodní ceny okamžitě, čili máte možnost v případě, pokud někomu doporučíte produkt, mít okamžitý rabat 30%, a taky máte možnost využít do budoucna našich zkušeností, pokud byste s tím obchodem chtěli udělat něco víc, tak jako my. Veškeré informace k tomu, jak se jednoduše zapojit, zaregistrovat, jak získat svoji registraci a tím si vybrat tu možnost, která vám bude vyhovovat, najdete na mých webových stránkách. Takže věřím, že se uslyšíme, buď přímo telefonicky, skontaktujte mě nebo e-mailem, nebo přes Skype na mých webových stránkách www.ladislavturoň.cz jsou všechny podrobné informace. Mějte se krásně a těším se někde určitě na shledanou.